švalpili, ty vole. Hodili bomby. No jo, jsou tady přímo nad náma. Švalpili. A točí nám za záda. Co je s těma bombama, jako budeme teď dělat? Uvidíme, co se stane, jestli je se střelí fakt, nebo ne. Tak co, jdem do nich, nebo ne? A jako to jsou švalpili, jako to je nedoženem, jak tak. Měli bychom tady mít doprovod, ne? Hele, já už jsem u toho, u toho druhého, počkej. Tyhře, ty především mi hlídaš prdel, i kdyby si měl položit život. Jo, ale já si byl rychlejší než ty, sorry. No tak já mám ubráno, vole, to nechci utavit, vole, švalbina. Hele, jeden rozbitej, super. Co to je, jak, na kolik to máš stažený, protože já si teďko na volnoběhu a ty dobíš. Tak celkem dobrá zpráva. Super, takže letíme po kanále nad jezírkou. Já nad Ryžice viděl. Ty budovy napravo, jako ne? Ani trať nevidím. No trať je hned tím mostem, že? Ty budovy s průčelím. Ano. Já bych ty budovy šedý napravo od trati. OK, hodím to tam. Ten bílej barak s průčelím je určitě nádraží. To je nádraží a to vedle toho jsou... No, ty jsi to zničil celý. Já jdu zničit starou budovu, hlavně nádraží. Třeba. Hele, se nalítávám teď. Já zničím tady ty, co jsou na severo východ. Jo. Továrna na severovýchodě jak je zničená. Hezky, krefy. Zničte ještě tu továrnu u řeky. Točím na most. Jo. Napsalo, tak tam něco bylo. No mě napsalo town building. Podle mě to spadne po jedný. A za. To je dlouhej, no. Továren je tady jo, jsem. Tak, 2, 6, 0. No, to taky bylo trošku dlouhý. 60. Bylo, no. Jo. Most stojí. Most stojí.